Hideki Kamiya je náš oblíbený blázen. Nevyložte si to špatně, jde o poklonu. Ostatně kdo jiný než blázen a herní bůh může odejít z tvorby Resident Evilu, protože ty hry jsou příliš civilní. A to se teda ještě předtím pokusil procpat do 4. dílu nesmrtelného démona jako hlavního hrdinu. A kdo jiný než blázen by ze zbytku zamítnutého a ohořelého designu dokázal postavit Devil May Cry a potom zrežírovat Beautiful Joe a napsat Okami, což je hra, kde hrajete za vlka. Kdo jiný by jako své životní dílo stvořil Bayonetu, bigatou čarodějnici, která klidně mohla utéct ze seriálu pro teenagery, kdyby tedy v takových seriálech trhali andělům křidílka a pak si je dávali na grill s cibulí. Jo, když si stanovíte stupnici herní ulítlosti od 1, kam patří Arma a jiné hry na usnutí, do 5, kde trůní třeba ten Devil May Cry, tak Bayonetta osciluje mezi číslicí 24 a 70, podle toho, jak se autor té které úrovně vyspal a co předtím jedl a pil. Bayonetta je jediná hra na světě, kde budete střílet do hlavy démona, který vypadá jako pavoučíma nohama prorostlý dům vaší prababičky na praskající stěně padajícího mrakodrapu, který právě žere drak. A co je nejhorší, vůbec vám to nepřijde divné. Bayonetta, jako hrdinka, je evropská čarodějnice, jak si představují Japonci, tedy s kostěnými brýlemi, vysokými podpatky a lízátkem. Mlátí, střílí a na kusy trhá regionální mytologické bytosti, takže anděly, démony a jinou biblickou havěť, pro ostrou hlášku nejde daleko a ještě to celé dělá nahá, protože může. Nebo nahá. Ona je zamotaná do vlastních vlasů, které umí tvarovat do rostodivného oblečení, které tedy mizí, když se opravdu soustředí. Nicméně, netěšte se, nebo neděste, Japonci umí s kamerou čarovat tak, že se vaše Nintendo Switch, na který Bayonetta 3 exkluzivně vychází, ani nezačervená. Bayonetta je totiž v první řadě exkluzivní troll. A kromě oponentů, spolubojovníků a náhodných kolemjdoucích epesně trolí i hráče. Nikdy nevíte, na čem jste. V zásadě jdete do příběhové rubačky ze třetí osoby, kde probíháte masivní úrovně a tlučete všechno, co tam potkáte, a to je celé jen šalba a klam. Hra střídá žánry rychleji než Bayonetta pistole, žádné prostředí není tím, čím se může zdát, a 30-metrová mechanická kosatka, která vám půjde po krku, může vylézt odkudkoliv, klidně z koše. Alfou a omegou Bayonetty je bez pochyby bojový systém. A nic než bojování v těch nejulítlejších prostředích proti těm nejšílenějším oponentům ve hře nehledejte. Teoreticky má hra teda příběh, ten je ale tentokrát ještě víc dopočtu, než tomu bylo u minulých dílů. Story se vlastně rozsype už v prologu, kdy se nakousne dnes už kapku zprofanované téma multiverse, jedna Bayonetta umře, druhá jde na rande a strhliny mezi dimenzemi, nebo možná z hlubin prostoročasu nebo ze skladu nářadí, ono to z těch filmečků není úplně jasné, se vynoří armáda nových nepřátel, homunkulů. To ale fakt všechno úplně jedno. Hratelnost je postavena tak, že máte úroveň, tam má nějaký začátek a dojít nakonec vám brání asi 100 nebo 200 nebo 3000 potvor, které hold musíte rozkouskovat. Bayonetta, a zase trojka víc než předchozí díly, je striktně členěna na koridory a uzavřené prostory. Jakkoliv běháte v košatých exteriérech, Tokio nebo starý chrám je ve skutečnosti jedna dlouhá ulice, která se periodicky zavírá a vy musíte vymlátit to, co se vysponuje, aby se cesta zase odemkla. Kolem této premisy se točí hrstka, ale opravdu hrstka, nápaditých hádanek a samozřejmě tradičně hromady odbočkových her a miniher. Jednou sjíždíte na drakově mohutnou tsunami, jindy proskakujete pavoukovitým démonem hroutící se velkoměsto tak stylově, že si Spider-Man hledá novou práci, a dojde i na dvojrozměrnou stealth akci z bočního pohledu nebo špetku společenských her. Bojový systém je živý, responsivní a famózní. Bayonetta odjakživa jde cestou absolutní kontroly nad postavou. Jakýkoliv útok můžete v libovolném okamžiku přerušit úskokem, což je vaše hlavní obranná mechanika. Systém, který používá, exceloval v Devil May Cry blahé paměti, ale známe ho třeba i z původní série God of War a hromady japonských rubaček. Střídáte v něm rychlé a silné údery do působivých komp, kterými protivníky bijete, střílíte, zvedáte, odhazujete a vůbec distribuujete po okolí. Nejdůležitější je ten aspekt kontroly. Dokončení komba znamená speciální techniku, to v případě Bayonetty vypadá třeba tak, že se z nebe vynoří obří astrální verze vašeho chodidla, jež nepřátelé nakopne okovanou špičkou nebo propíchne podpatkem. Ale kdykoliv v jeho průběhu můžete útok otočit do obrany. Tím se vlastně z Jean-Claude Van Damme stylu Jakobu tebe ty kopeš mě a odolnější vyhraje stává doslova balet. Vy protivníka v letu bouchnete, kopnete, ale místo dalšího kopu přemetem uhnete jeho vrženému kopí, z čehož plynule přijdete do dalšího protiútoku a v tomuto kopí píchnete do jater. Obranu nemusíte nijak směrovat. Klíčové je jenom časování. Hrdinka si sama zvolí vhodný obranný manévr a na oplátku ještě zpomalí čas, aby byla odveta pohodlnější. Když hrajete opravdu dobře, nic vás nikdy netrefí. Bojový systém Bayonetty 3 je vypilován do maxima. Kromě nádherně zběsilé rychlosti, hra běží 60 fps i v těch nejšílenějších situacích, čemuž tedy za oběť padla grafika, ale o tom za chvíli, přináší i nové triky. K dispozici můžete mít až dvě sady zbraní současně, vy mezi nimi zaběhu přepínáte, ale kromě bojových technik tím vyměníte kompletně pohybový styl.
velikou palicí se z mrštné čarodějnické potvory stává robustní systematický stroj na zabíjení, vrhající rotující disky na řetězech vám umožní bojišti královat tak, že Kratos radši přešel na sekeru a tak dále. Každá zbraň má přidruženého démona, ve kterého se částečně můžete proměňovat. V rámci komba tak můžete odplatit opodál na motýlých křídlech nebo se na chvíli vmorfovat do agilního predátora nebo pavouka. Zásadní novinka je pak přímo démon sám. Postupně ve hře získáte, tu na chvíli, tu na pořád, pod kontrolou několik silných kolosálních potvor. Od začátku máte drakoještěra a motýlí dominu, neptejte se. Později přibude hrz dalších, v jeden okamžik k dispozici mohou být až tři. Démona si v první řadě můžete vyvolat na pomoc. Tím převezme iniciativu a vy mu jen zprostředkovaně bafrujete povely. Udeř, kousni, zmraz, sežer. On bojuje a bajoneta tančí. Nejde o nějakou proměnu nebo náhražku za nový set zbraní. Vtip je v tom, že démona vyvoláte instantně, bajoneta sama z bojiště ale nezmizí. A něco jí může tlouct, takže musíte chytře manévrovat a mazaně taktizovat. Odhodíte potvory nahromadu, uskočíte pryč a vyvolaným ptakoještěrem je přejedete. Další krok je použití potvor v rámci komp. Když dokončíte sérii útoku do působivého finále, můžete hned navázat útokem démona ještě v rámci komba. Případně může démon vplout do protivníkova útoku a už dopadající pěst překousnout. Všechno je to plynulé a akční, ovládání naprosto intuitivní a co je nejdůležitější, komba, úskoky, vyvolávání démonů a jejich akce ani na sekundu nespomalí zběsilé tempo na obrazovce. To naopak zpomalí finální kousek, kdy se do konkrétního démona na chvíli přímo vtělíte a bojujete v jeho kůži. Což je ale událost speciální a poctivě vybojovaná, podobně jako si třeba Kratos nabíjí svůj ukazatel steku. Jak už jsem navíc říkal, démonů je k dispozici několik a každý umí něco jiného. Jeden dělá silné plošné útoky, jiný odhazuje, třetí mrazí na místě, takže bitka s tuhým bosem typicky spočívá v pátrání po jeho slabinách a pak nalezení vhodného protiprvku, který se mu svými obřími zuby do zmíněných slabin zakousne. S démony se pojí i drobné environmentální hádanky. Hořící pavouk je například ohnivzdorný, a tak když někde narazíte na požár, proměníte se na chvíli v pavouka a ohně přeťapkáte. V jedné nesčetných speciálních postranních misí se krajina pod vámi neustále pohybuje směrem k záhubě, neptejte se. Tak nahodíte motýlí křídla a z prekérní situace vymanévrujete. A tak dále. Jedna série hádanek spočívá i v hrátkách časem, kde dokážete kus krajiny kolem měnit na krátko dostavu minulosti či budoucnosti, a tak třeba z rozpadlého mrakodrapu můžete vykouzet mrakodrap funkční, nebo právě dotyčnou stavbu zmrazit v okamžiku rozpadu a tím po padajících a v čase zmrzlých troskách vyskákat na střechu. Zase, šílené nápady, originální triky, nikdy neviděné kratochvíle. Přesně to je Bayonetta. A přesně to je i Bayonetta 3. Ono je trochu klišé, že hrát u nových dílů sérií na to, že přinášejí znovu to samé. To platí zejména u těch nepočetných. Bayonetta má fakt 3 díly, žádné poddíly, samostatná rozšíření nebo odbočky. Je tedy fér si jednou za 5-10 let zahrát to samé v novém prostředí. Bayonetta 3 přináší hromadu malých drobných nápadů, třeba ty démony. Funguje nový příběh a nějaké nové postavy, ale jinak je to pořád ta stará dobrá Bayonetta. Stejná hra v trochu lepším kabátě. Nevyloženě hezčím. První díl vyšel kdysi na Xbox 360, předělávka pak na Switch a posléze na všechny konzole a počítače. Dvojku už ale sponzoroval Nintendo a zahrajete si jen na Switchi a na Wii U. Trojka je zase jenom na Switch. Na Switch je stvořena a bohužel podle toho trochu vypadá. Nepochopte to špatně, ona Bayonetta 3 je vizuálně fenomenální, primárně ale díky nespočtu efektů a šílených situací, které se na obrazovce odehrávají najednou. Souboj na stěně padajícího mrakodrapu, který žere drak, to nebyla metafora, to se vám fakt bude dít. Protivníci po vás budou házet vlaky nebo výletní lodě. Budete kopat potvory na zádech letící obří velryby a budete pak mlátit tu velrybu. Všechno kolem vás se pořád hýbe, padá, vybuchuje, bortí se, staví se, pluje, letí, hoří a stejně nemáte ani na moment pocit, že jste se ztratili. Že nevíte kam jít, nebo kde je nahoře a kde je dole. Daň za to je, že modely věcí jsou banální, většinou kvádrovité, detailů je minimum, a když se začne dít něco opravdu kolosálního, třeba bitva na špičce tsunami prodírající se velkoměstem, je okolí načrtnuto opravdu jen velmi jednoduše. To všechno proto, aby se vám hra nikdy nespomalila a nezastavila, a opravdu se jí to daří. Akce ani framerate nikdy nepoleví, mimo samozřejmě povinných filmečků a návštěv místního obchodu se suvenýry. No, a to je Bayonetta 3. Nová krev ve starých žilách. To, co dělá, dělá famózně. Jakoukoliv misi si můžete kdykoliv zahrát znovu na libovolnou obtížnost, můžete se účastnit nesčetných výzev a speciálních minimisí typu přežij aspoň minutu, nenech se ani jednou praštit, smíš útočit jen z protiútoku a tak dále. O příběhu lze bohužel konstatovat, že tu v zásadě není, což je škoda, minule mi připadal funkční. Akce je navíc ulítlá a šílená tak, že si za chvíli zvyknete a další pád mrakodrapu málem odzýváte. Je ale fér přiznat, že i po 10 hodinách vás autoři znovu překvapí něčím novým. Bayonetu dabuje nová herečka. Aféru kolem toho jste možná zaznamenali, ve hře si ale výměny spíš nevšimnete, protože Bayonetta nehraje, ona hláškuje, vysmívá se protivníkům a komentuje okolí. Pro fanoušky je trojka povinná.
neznalí budou na začátku možná trochu tápat, ale do akce se dostanete rychle. Nic jiného vám nezbyde, protože zprava se řítí na parníku drak a když se do něj nepustíte, přejede vás. Vlastně těžko říct, proč jsem čekal ještě o něco víc. Akce je zběsilejší než kdy byla, novinky bojového systému jsou opravdu nové a funkční, všechno šlape a jede jako správně namazaný stroj. Na konci recenze, která popisuje, jak se šílenost vrší na šílenost, jak je hra gejzír vizuálních nápadů a zběsilých představení, je tedy trošku divné říct, že jsem se v druhé půlce vlastně trochu nudil, ale trochu jsem se nudil. I tak je důležité Bayonetu 3 ze všech sil doporučit. Je důležité, že se hry ne vždy berou vážně, že dokážou být hravé, šílené a ulítlé. Bayoneta je takový her král, tedy královna s brýlemi a čtyřmi pistolemi v botách.